Ahoj, takže dneska vám ukážu takovou jakoby recenzi na takovou novou věcičku, kterou mám. A to je Clarisonic Mia. Já nevím, jestli o tom víte, pravděpodobně asi ne. Netuším, jestli se to prodává v Česku, takže... ale že jo, kdybyste to chtěli, je celý svět, ze kterého si to můžete koupit. Takže... já jsem vám to chtěla vlastně ukázat, protože já to mám teďka už měsíc, to používám. Já už asi 2 nebo 3 měsíce jsem se na to tak začala dívat. Říkala jsem si, to bych docela chtěla, ale velikánská nevýhoda, je to strašně drahý. A tady v Anglii to stojí 120 liber, jenom tady ten malej, oni mají víc druhů. A pokud chcete vědět, kolik je to na české koruny, tak si vynásobte 120 x 30. Je to... Jo, takže je to přes 3000. Je to taková věc, která se používá prostě na čištění obličeje. A já jsem si říkala, jestli jste se dívali na moje video na péči o pleť, já jsem tam říkala, já jsem naprostý blázen do čištění pleti, protože... Já si myslím, že čím víc si vyčistíte pleť a čím čistější ta pleť je, tím je to lepší proti stárnutí. A samozřejmě ještě když používáte SPF, ochranu proti slunci, tak by ta pleť neměla tak stárnout, pokud se o ní dobře staráte. Jo, takže můj přítel jel v dubnu do New Yorku pracovně. A já jsem ho požádala, jestli by mi to nemohl koupit, protože my dneska je 21. května a my máme výročí 5 let, takže on mi to koupil jakoby dárek k výročí, protože, jak říkám, je to strašně drahý. Já bych si to sama dovolit nemohla, protože já jsem vlastně byla ještě furt student, já ještě nemám práci jako pořádnou, takže... 120 liber za jednu věc je pro mě hrozně moc peněz, jo, a navíc vlastně já jsem se dívala v New Yorku, jo, nebo v Americe, oni ten Clarisonic prodávají za 120 dolarů, ne liber, ale dolarů, jo, takže prostě, když si to přepočítáte, tak to vyšlo víceméně na 80 liber, jo, takže to bylo vlastně jakoby o 40 liber levnější, jo, takže... se toho muselo využít, když šel do New Yorku, aby prostě to koupil. Mají takový jeden větší Clarisonic, který se tak jakoby zasune do té nabíječky, ale ten je docela velký, já jsem chtěla prostě jenom nějaký malej. A tady tyhle Clarisonic Mia, ty jsou v různých barvách, můžete mít bílej, růžovej, fialovej, zelený, modrej, jakýkoliv chcete, takže já jsem chtěla fialovou, protože fialová je moje oblíbená barva. A no, takže já bych vám to ukázala. Tak, takhle vypadá ta krabice. Tady píšou, že je to Sonic Skin Cleansing. A má to jednu rychlost a má to jeden rok. Do jednoho roku to můžete jim vrátit, pokud se vám to pokazí nebo něco. Dobrý na tom je, že... vlastně pokud vám to začne dělat problémy na pleti, když to začnete používat, jo, třeba do 2 týdnů furt budete mít problémy a nevíte, co s tím, tak jim to můžete jít vrátit, omlátit o hlavu a prostě oni vám dají peníze zpátky, jo, protože ne každému tady tohle může fungovat a může to dělat dobře. Jo, takže Clarisonic tvrdí, že když používáte toto na čištění pleti, tak vám to vyčistí pleť 6x líp, než když si ji čistíte rukama, jo, prostě takhle, nebo jakýmkoliv nějakým tamponem. A vlastně, co tady ještě píšou, univerzální charger. A tady tenhle ten má sensitive, neboli, jak je to česky, citlivý, citlivou hlavici na citlivou pleť, jako jo, takže když to... Tady to je taková ochrana a tady to vypadá takhle. Tady tohle stojí na citlivou pleť a to vlastně tahle ta hlavice jde přímo tady s tím, když to koupíte. Oni mají
různý, oni mají různé ty hlavice, můžete mít třeba na deep pore cleansing, což znamená, že když máte velký pory a hodně se vám zašpiňují nebo tak, tak můžete používat tu, to je taková víc drsnější. Ale viděla jsem recenze na internetu, že to některým lidem dělá špatně. Že třeba pár let používali tady tu senzitiv, jo, na tu citlivou pleť a vůbec jim to nevadilo, super to bylo, jo, a teďka vyměnili to za tu deep cleansing a úplně se vám, úplně jim tady vyskákalo třeba akné, jo, a pleť se jim tady začala tak nějak divně chovat, takže ty hlavice dělají hodně velký rozdíl, jo, takže musíte si dávat bacha na to, kterou máte a hlídat to, aby se vám nezačaly dělat pupínky po obličeji, jo. Takže máte, jo, tady píšou feel safe and see guarantee a máte 90 dní peníze zpátky záruka plus jeden rok záruka na ten produkt. Takže pokud si to koupíte, dáte do toho hodně peněz, tak za 90 dní, pokud to používáte prostě pod 90 dní, začne vám to dělat nějaký hrozný věci na pleti, tak to vymete, vrátíte jim to, oni vám dají plný peníze zpátky. Což se mi na tom strašně líbí, protože, jak říkám, ne každému to může fungovat. Jo, a vlastně, co to je, jo? Tady máte takovýhle kartáč, který vibruje, jo, což je to Sonic Cleansing, jo, že to vibruje. Je to prostě jako kartáček na zuby, akorát je to na pleť. Jo, je to takový jemný kartáček, takže já vám to pustím. Jo, takhle to prostě dělá takový zvuk. Tady to vevnitř to vibruje, to na bocích nevibruje. A vlastně, když to zapnete, jede to minutu a pak se to samo vypne, takže minutu si s tím takhle čistíte pleť, jo. Samozřejmě musíte na to použít nějaký čistič na obličej. Já používám čistič, já nevím, jak se to říká česky. Čistíš, prostě já používám tady tohle a měl by to být nějaký, který se používá s vodou, jo, protože některé ty na čištění obličeje se používají napřed, že si to dáte na suchou pleť a až pak to umyjete, tak ty ne, musíte používat takový, který se používá s vodou. A já mám momentálně tady tenhle, ten je super, voní to jak broskvičky a vlastně to je od Soap and Glory. A jmenuje se to Peaches and Clean. 4 v jednom wash of deep cleansing milk. Jo, a takže já to vždycky vemu, takhle si to tím pokryju. Teď to musíte na to zakapkat trochu vody. Jo, na obličeji musíte mít vodu. Musíte mít prostě mokrý obličej. A takhle si to začnete tu pleť jemně čistit. Nesmíte na to takhle tlačit, musíte jenom takhle jemně. Jo, prostě jezdit s tím po pleti. A můžete to samozřejmě používat i na odstranění make-upu, ale já to na to nepoužívám, protože vám to zašpiní ten štětec, jo, a podle mě vlastně dřív ho budete muset vyměnit. Jo, takže co já dělám? Já když mám make-up na obličeji, tak já si vezmu, moment, tak já si vezmu a tady tohle, jo, tímhle s tím já odstraňuji si make-up. To je Shuemura Skin Purifier Cleansing Beauty Oil. To je olej na čištění pleti od make-upu. A ten já už mám asi 2 měsíce a je naprosto perfektní, já to miluju. Můžete se podívat, když tak na recenzi, co jsem dala na blog, jenom abych to rychle zhrnula. Neznamená, že když je to olej, že budete mít z toho mastnou pleť, jo, to prostě používáte na suchou pleť. Takhle si jednou šplíchnete, dáte si to na obličej, ten make-up vám to úplně rozpustí a pak to akorát opláchnete vodou a máte make-up pryč. Takže tohle já použiju napřed, pokud mám make-up na obličeji. A pak si vezmu tady toto a vyčistím si tím pleť vlastně jakoby zbytek. Takže nemusím používat vůbec jako tonik, jo, protože tady tohle to tu pleť vyčistí tak dobře, že s tonikem už se nemusím obtěžovat. Že jestli jste se dívali na to moje video předtím, já jsem říkala, že já
Po vyčištění pleti vždycky používám tonik, protože ještě vám tam prostě něco zůstane z toho, jo. Takže ten já používat nemusím tady s tím. Je to, oni píšou, že to můžete používat v pohodě každý den, dvakrát denně, jo, tak je to jemný. A jo, takže se nemusíte vlastně bát, jako že by vám to něco udělalo špatného na pleti. A teďka já tady mám, když to otevřete, tak vlastně máte tam tady takovouhle věcičku, kde oni vám to všechno vysvětlujou, jo, prostě jak se to používá, jak to máte používat, kolik máte sekund strávit na každé části obličeje. A to jsou různé instrukce, jo, takže to máte to. Pak zadarmo, pak vlastně s tím dostanete tady toto, což je takový jejich prostě cleanser gelovej. Ten já jsem ještě neotevřela, takže ten je na obličeji normální a masnou pleť. Takže ten já jsem ještě neskoušela, takže nevím, jaký je. Já napřed se chci zbavit tady toho. A vlastně pak máte teďka ty hlavice. Ty k tomu nejdou, k tomu dostanete jenom jednu tu hlavici. A oni píšou, že si máte vyměňovat každé 3 měsíce. Jo? Takže můj přítel mě tam rovnou koupil i tady ty hlavice. To jsou vlastně, dostanete 2. Stojí to 20 liber, takže zase si můžete vynásobit 30 a máte 600 korun. A vlastně ty nové hlavice vypadají takhle. Jo. To je, když to otevřeme, tak vypadá to víceméně úplně stejně. Takže prostě bude, když do toho zainvestujete, tak vás to bude furt něco stát, protože to musíte měnit, ty hlavice. Jo, protože jak, když máte třeba normální kartáček na zuby, tak jeho musíte měnit a musíte do toho elektrického kartáčku investovat, jo. Takže samozřejmě budete to měnit, ale podle mě je to super věc, jo. Tak ještě vám ukážu nabíječku. Tady veme to tohle, tady to má magnet a prostě takhle to necháte ležet. Musí se to nabíjet 24 hodin. Jo, vydrží vám to 20 minut, takže to máte prostě na 20 použití. Já to používám jenom před spaním, takže mě to vydrží 20 dnů. Pokud bych to používala ráno i večer, tak to vlastně vydrží 10 dnů, že jo, jenom. Takže to je taková nevýhoda, že se to nabíjí opravdu celý den. Jo, ale tak to víceméně nevadí. No a teďka vlastně co to dělá? Já když si vyčistím obličej jenom tímhle, tak je to, jo, ok, není to žádný zázrak. Když si to vyčistíte s tímhle, ta pleť je tak nádherně hebonká, že to jste normálně celý život necítili tak hebkou pleť na sobě, jo. Je to naprosto úžasné vyčištění. Ze začátku, když to používáte, jo, nějaký ten první týden, může se vám stát, že se vám udělají pupinky někde na obličeji, jo, takže nepanikařte, prostě první týden ta pleť si na to musí prostě zvyknout, jo, a musí se vám to, někteří lidi říkají, musí se vám pleť napřed zhoršit na to, aby se vám zlepšila, jo, takže z začátku já jsem, ale neměla jsem toho tolik, jo, jsem tady měla tady na bradě, tady, ale hned to zmizlo, jo, takže když se vám začnou dělat pupinky první týden, tak jim to hned nechoďte vracet, jo? Protože ta pleť se prostě musí obnovit a musí si zvyknout na to, že je prostě jakoby čistější. Jo? Takže, ale pak potom, prostě po tom prvním týdnu, já mám nádhernou pleť, vždycky, když si ji večer před spaním vyčistím, já mám tak nádherně hebonkou. Je to skvělá věc na to, pokud máte třeba, pokud si kupujete, hlavně vy dámy, kterým vám je 40 nebo tak, pokud si kupujete drahý séra nebo drahý krém, jo, protože chcete proti stárnutí, když si to vyčistíte tímhle, tak vlastně ty produkty vám budou fungovat ještě tím víc líp, protože budete mít víc čistější pleť a vlastně víc vám to začne působit, jo, protože když to máte špinavý,
Tak to není zrovna moc dobrý, jo. Takže, jak říkám, jo, je to super věc, já jsem s tím naprosto spokojená, ale nechci, abyste mi tady zase psali, jo, že prostě jo, já na to mám, já na to nemám, já na to nemám, jo. Já jsem si plánovala, že já to koupím, až prostě budu mít peníze, nebo že se na to našetřím, jo. Takže já jsem moc ráda, že mi můj... Ticho. Že mi můj přítel to koupil k výročí, protože já bych si to sama nekoupila. A chci vám říct jenom jednu věc, jo. Je to skvělý, je to drahý, není to nutný. Jo, je to opravdu taková luxusní věc, že nepotřebujete to nutně k životu, jo. Jako třeba, kdybych si měla vybrat mezi tím, jestli chci tohle, anebo noční krém, tak si vyberu noční krém. Jo, protože prostě tohle to není zas tak nutný k vašemu životu. Ale samozřejmě zlepší vám to obličej, jo, zlepší vám to pleť na obličej. Jsou aj takové ty hlavice, které můžete používat i na tělo. Máte potom prostě hebčí pokožku, máte ji čistější, víc vám pleť potom jakoby září, protože ji máte prostě tak čistou. A já jsem s tím naprosto spokojená a já to používám každý den a ještě mě to neomrzelo. Zabere vám to jenom 1 minutu prostě denně, nebo 2 minuty, takže to není zase taková otrava. Jo, a jak říkám, jo, je to hodně drahý. Já naprosto chápu, jo, když vám je 15 let, tak na to nemáte. Jo. Samozřejmě, až vyrostete, až vám bude třeba 25, budete vydělávat peníze, tak si třeba takovou věc můžete koupit, jo, ale pokud jste takhle mladší, jo, tak prostě to, já nevím, nepotřebujete to. Jo, teďka na akné, někteří lidi to používají i na akné, protože vlastně, když to tu pleť tak vyčistí, tak by to nemělo být tak hrozný. Já nemám akné, já mám normální pleť, já vám nemůžu říct, jestli to je super věc na akné, ale jak jsem říkala, jo, můžete to koupit, můžete to vyzkoušet, když se vám to nelíbí, dělá vám to problémy, můžete jim to vrátit. Jo, takže já dám dolů link na ty jejich stránky. Pro ty, koho to zajímá, se můžete podívat prostě na jejich stránky, co tam píšou, jo, co tam mají od různých lidí a že jo, můžete se pak rozhodnout. Samozřejmě nepočítám s tím, že to všichni koupíte. Ještě, co bych chtěla říct, tohle video není sponzorovaný. Já nejsem sponzorovaná nikým. V životě jsem nebyla, zatím furt nejsem, takže jako tohle to je prostě koupený, jo, od nás a já vám o tom tady říkám, protože to je věc, která se mi moc líbí a ze kterou já jsem velice spokojená zatím. A to je tak všechno, no, takže dejte mi vědět do komentářů, co si o tom myslíte, já vím, že je to opravdu strašně drahý, takže říkám, jo, není to věc, kterou potřebujete nutně k životu. Jo, já to mám jenom protože já jsem prostě takový maniak na čištění pleti a já si furt čistím obličej, dám si krém, je taky kraviny. Takže pro mě to bylo prostě jenom proto, že já chci mít prostě čistější pleť. Jo. Aha. Pardon. Ale říkám, jo, nepotřebujete to mít nutně. Jo, není to věc, jako, že bych vám to tady cpala. Ale opravdu nutný to není, jo. Je to taková prostě jenom luxusní věc, kterou můžete dát do své rutiny na čištění pleti, ale není to úplně jako, že byste bez toho nemohli žít a já vám tady říkám, prosím vás, kupte si to, to ne. Jo, takže víceméně každý se musí rozhodnout, pokud na to má peníze, pokud do toho chce zainvestovat, jo, takže to je prostě moje recenze a takže děkuji vám za komentáře, který mi napíšete.